místě závodníci s Oplem a Skolabé. A předáváme samozřejmě poháry. Takže za kategorii v rámci českého mistrovství je Jiří Petrášek s Pavlem Vaškovým, a kterou jsou třetí, proto dostávají pohár 2100, protože Petr Michálek s Tomanem Mariškou jeli vstupně svět, obsadili třetí místo v absolutním pořadí, ale jedou kategorii 5, která se nepočítá do toho celkového mistrovství. Takže proto to pohádají si místo do toho mistrovství České republiky. Nemůžou vyjít z auta, protože musí držet starter, že už to nastartovalo. Nebude to tady kupu zdržovat a stěžovat. Že oni musí stále šlapat na pit, takže já nemohu zemávat a držet tu škodu, ale hlavně to nemá celou rafu.